Dobrý den, milí diváci. Dovolte mi, abych se s vámi přivítala u dalšího ze zpravodajských týdeníků Třeboňské lázeňské televize, tentokrát s premiérovým datem vysílání 22. ledna. Vítejte u obrazovek. Město Třeboň má i na letošní rok naplánovanou řadu investic. Finanční prostředky půjdou nejen do lázní Aurora a Berta, ale například také na opravy komunikací nebo do přípravy projektů. Město chce například v letošním roce začít plánovat i celkovou revitalizaci pláže U Světa. Město Třeboň má pro letošní rok na investice vyčleněnou částku zhruba 81 milionů korun. Mezi hlavní investice určitě patří další modernizace obou lázeňských domů. V Bertiných lázních se letošní investice bude týkat především stravovacího úseku a lůžkové části. U lázní Aurora bude modernizována především lůžková část. Tyto investice si vyžádají zhruba 21 milionů korun. Chceme a máme v plánu rekonstruovat kuchyň, varnu v Roháči, to je školní jídelna, pod názvem školní jídelna. Tam by mělo odejít cirka 11 milionů korun. Chceme za cirka 10 milionů rekonstruovat ulici Československé armády a zhruba 4,5 milionů bychom chtěli investovat do areálu technických služeb. To by měla být letos poslední investice k tomu, aby se už definitivně celé technické služby přestěhovaly z ulice Novohradská do ulice Rybářská. Kromě toho, tak jako každý rok, bude město investovat do přípravy projektů a studií, protože právě tyto zpracované dokumenty jsou podmínkou pro získávání dotací. Třeboň chce být v tomto ohledu vždy připravená z roku na rok na realizaci investičních akcí a tomu předchází právě ta projektová část a inženýrská činnost. Tak ty dokumentace, chtěli bychom pokračovat v budování cyklostezek. Samozřejmě chceme pokračovat v rekonstrukci dalších ulic, protože rekonstruovat ulici neznamená pouze provést povrchy, ale je to i otázka kompletní infrastruktury, to znamená vodovody, kanalizace a veškeré sítě, které jsou v podzemí těch ulic. To jsou nemalé částky. A samozřejmě úplně podstatně musíme dále investovat do obou zmíněných lázní, protože v rámci konkurenceschopnosti nemůžeme zůstávat pozadu v této věci. Město chce v budoucnu investovat například i do sportovního zařízení. Ve městě je řada oddílů, které si zasluhují lepší zázemí. Například chtěli bychom do budoucna v Žilicích, to je tělovýchovná jednota Slovan, která nám v roce 2015 převedla provozní budovu. Tato budova je v neutěšeném stavu a protože mají už dobře připravené zrekonstruované hřiště, takže k tomu ještě patří zrekonstruovat tuto budovu. Takže to je například jedna z investic ve sportovní oblasti. Letos se město Třeboň rozhodlo, že zahájí proces revitalizace pláže. Jedná se o tradiční, známé a oblíbené místo pro koupání jak pro místní obyvatele, tak i pro turisty. Na pláži dneska máme budovu provozní, která obsahuje šatny a hygienické zázemí. Tato budova začíná být v nevyhovujícím stavu z hlediska hygienického a vůbec trendu současné doby, takže jsme pro letošní rok na opravy vyčlenili cirka 3 miliony korun a chceme zpracovat studii na celkovou, jak už jsem zmínil, revitalizaci. To znamená, že by se z pláže stalo sportovně relaxační centrum. Tato část města by tak nabídla nejen opalování a koupání, ale také sportovní vyžití. Z Třeboně Blanka Horčičková. 19. leden byl pro Třeboň významným dnem. V historickém centru města došlo ke slavnostnímu otevření domu Štěpánka Netolického. Budova na náměstí si prošla 35-milionovou proměnou. Výsledkem není jenom lepší stav domu, ale i zcela nové centrum třeboňského rybníkářského dědictví, které zve k prohlídce třeboňáky i návštěvníky města. V Třeboňském centru se 19. ledna znovu oženil Štěpánek Netolický. Divadelní scénka připomněla událost z 16. století, kdy slavný český rybníkář vyženil dům na Masarykově náměstí. Právě historická budova byla střižením pásky slavnostně otevřena po zásadní rekonstrukci a proměně.
Je to velice významný den, protože jsme otevřeli centrum třeboňského rybníkářského dědictví v domě Štěpánka Netolického a to je záměr, který byl dlouho připravován. Vlastně celý ten minulý rok se na něm pracovalo a dnes tedy poprvé slavnostně otevřeno pro pozvané hosty a v podvečerních hodinách i pro širokou třeboňskou veřejnost. Vzniku expozice o rybníkářském dědictví předcházela stavební proměna památky. Několika měsíční rekonstrukce usilovala o zachování gotického a renesančního odkazu. Naopak moderní prvky, jako třeba schodiště ze 70. let, byly v důsledku stavebních prací odstraněny. Vycházeli jsme především z velice důkladného stavebně historického průzkumu od pana inženýra Buka, který zpracoval v roce 76 tento průzkum. A bylo to velice zajímavé až dobrodružné se pouštět po stopách historie. To znamená, že jsme se v podstatě postupně seznamovali s gotickým základem tohoto domu, s renesančními přestavbami, posléze barokní zdivo jsme objevovali a končilo to vlastně klasicistními novodobými konstrukcemi, které jsme také repasovali a z větší části zachovávali. Jak stavební práce, tak vznik nové stálé expozice zaplatila 32-milionová dotace z integrovaného operačního programu. Třeboň doplatila 2,5 milionu. Výsledek není jen o nové interaktivní expozici, která bude jistě turistickým tahákem. V centru města vznikl prostor, který počítá s pořádáním nejrůznějších společenských událostí a také krátkodobých výstav. Dům Štěpánka Netolického je opravdu rozlehlý. Když začnu od spoda, tak ve sklepních prostorách máme stálou expozici, stejně tak na dvorku a v malém kinosálku. No a potom, když půjdeme nahoru, tak máme jednu velkou výstavní síň a pak vlastně na to už navazuje další síň, která je zdobená malovanými stěnami. A pak k ním přiléhá přednáškový sál, v kterém je také možno vystavovat a v kterém se bude potom konat většina těch kulturních akcí. No a takovým největším výstavním prostorem tady je potom galerie na půdě. Hlavním partnerem vzniku nového centra je Třeboňský archiv. Díky poskytnutým informacím se mohou zájemci dočíst o historii budovy na náměstí, ale také o rybničních soustavách a dalších odkazech Štěpánka Netolického, který založil třeba dodnes fungující Zlatou stoku. Poskytli jsme digitální snímky map, plánů, rybniční soustavy, krajinných prvků a tak dále. Poskytli jsme originální dokumenty různých návrhů Štěpánka Netolického na zřízení rybniční soustavy, na jednotlivé úseky stavby Zlaté stoky, dokumenty o tom, jak se Štěpánek Netolický podílel na úpravách už stávajících rybníků nebo výrazným způsobem zasáhl do tvorby rybníků nových. Centrum třeboňského rybníkářského dědictví představuje návštěvníkům hned dva modely Zlaté stoky, a to jednak panoramatický, ale i další, který je funkční a zapuštěný přímo v podlaze exteriéru. Jistě zajímavá expozice je výsledkem práce mnoha subjektů. Jak jsme spolupracovali se střední školou rybářskou a vodohospodářskou Jakuba Krčína a s jejími zástupci v čele s panem Josefem Pumprem. Spolupracovali jsme se státním zámkem Třeboň, spolupracovali jsme s panem Richardem Lhockým. Je to celá řada lidí, kteří se na tomto záměru podíleli a já bych jim chtěla i tímto způsobem vyjádřit svůj veliký dík. Dům Štěpánka Netolického je veřejnosti v současné době otevřen od čtvrtka do neděle, vždy od 10 do 16 hodin. Provoz rybníkářského centra se rozšíří s hlavní sezonou. Od dubna bude mít otevřeno každý den. Z Třeboně Ondřej Alexandr, Kronika. Ve dnech 14. až 17. ledna patřilo brněnské výstaviště jednomu z nejvýznamnějších veletrhů cestovního ruchu ve střední Evropě. Prezentovat svou obec, ale i kraj, přijali zástupci z jižních Čech. Své místo tu mělo i lázeňské město Třeboň. Po minulém roce, kdy byl turismus v jihočeském kraji laděný do husitské doby, odstartoval letos nový projekt, a to Jižní Čechy olympijské. Tomuto tématu budou přizpůsobeny některé z aktivit, která města na jihu Čech nabídnou svým návštěvníkům. Je to projekt, kdy v průběhu celého kalendářního roku si budou moct lidé u Ozoka přičichnout k olympismu, protože v létě se v Rio de Janeiro odstartuje
další letní olympiáda. Nabídneme všem účastníkům, ať si zasportují, ať poznají, jak je sport těžký, ale zároveň krásný. Jak to bude s kulturou a cestovním ruchem v jednotlivých obcích vypadat, se mohl dozvědět každý, kdo se v půlce ledna ocitl na brněnském výstavišti. Při významném veletrhu cestovního ruchu představili jednotlivé obce turistické, kulturní či sportovní akce. Jednou z prezentovaných destinací byl i Jindřichův Hradec. Zahájení turistické sezóny je samozřejmě vždycky pro nás důležitý moment. Je to první veletrh cestovního ruchu, kde se prezentujeme nejen samostatně jako město, ale i v rámci Jihočeského kraje. A samozřejmě to je přesně ta záležitost, kdy se musíme, ať chceme nebo nechceme, v dnešní konkurenci nabízet. A já si myslím, že ty finanční prostředky, které se do toho vloží, se vždycky desetkrát vrátí. Do krajského tématu Jihočeské olympiády se město nad Vajgarem zapojí červencovou akcí, která se ponese v duchu vytvoření živých olympijských kruhů z co největšího počtu lidí. Jindřichův Hradec se také představil i v rámci projektu České inspirace a nabídl řadu svých aktivit. Převážně máme k dispozici náš nový materiál města, který je plný turistických a kulturních nabídek města a zároveň regionu Česká Kanada. Dále máme k dispozici nový kulturní kalendář akcí pro rok 2016. Dále nabízíme návštěvníkům, kteří přijdou ke stánku, dva nové stolní kalendáře, které vydalo město. Na veletrhu se představily také dačice. Dačice jezdí na region tour každoročně a vždycky se snažíme dovést něco nového. Letos propagujeme nové cyklotrasy, které vlastně v loni byly vytipované, jsou k ním propagační materiály a také jsme sem přivezli kalendář akcí na rok 2016, ze kterého se návštěvníci můžou vybrat a navštívit dačice. Kalendář typů zahrnuje aktivity kulturní, společenské i sportovní. K obvyklým akcím v dačicích se navrátí třeba házení kozla z věže, které se loni nekonalo. Město Koskového cukru má v plánu se rovněž zapojit do krajského projektu. Letošní rok Jižní Čechy olympijské v podstatě teprve startuje a my připravujeme na odbor kultury cestovního ruchu žádost o grant, že bychom se tohoto projektu zúčastnili a to tak, že bychom rádi z tohohle spolufinancovali v podstatě srpnovou akci prázdninové hraní pod Lipkami, které letos bude pojaté trošičku jinak než v předchozích letech. A takže doufám, že se nám akce podaří a že zase bude mít návštěvnost jako minulých letech. V brněnském region turu nemohlo chybět ani lázeňské město Třeboň. My prezentujeme Třeboň letos vlastně v rámci Třeboně Rožmberské. Máme takový zvláštní rok pro Třeboň. Je to 650 let od nastoupení Rožmberku na Třeboňské panství. A proto prezentujeme spoustu akcí, které se v rámci toho Třeboňského roku budou konat. Samozřejmě také prezentujeme Jižní Čechy, protože jsme součástí Jižních Čech a letos je pro Jižní Čechy heslo Jižní Čechy olympijské. Takže i tyhle ty akce sportovní a různé cyklistické budeme vlastně pořádat v Třeboni v rámci téhleté akce. Třeboň přivezla spoustu materiálů, kde prezentovala nové cyklotrasy a řadu dalších výletů. Nechyběla ani agroturistika, lokální produkty nebo kalendáříky pro sběratele turistických předmětů. Do Jižních Čech olympijských zapadá tradiční akce pro zahájení cyklosezóny. Třeboňská šlapka. Z Brna Lucie Havlíčková. Nejširší veřejnost dostala možnost podívat se do základní školy Sokolská. Ta měla v předposledním lednovém týdnu hned dva dny otevřených dveří. Šikovné žákyně se zhostily prohlídek školním areálem. Malí předškoláci se seznámili s novým prostředím a rodiče měli příležitost zjistit si potřebné informace. Třeboňská základní škola Sokolská otevřela své dveře veřejnosti. Podívat se na život a fungování školy mohl každý, a to díky komentovaným prohlídkám, kterých se zhostili žáci devátých ročníků. Jsme tady, je nás tady 4 nebo 5, ty, co vlastně jakoby nejlíp mluví, a vlastně 4 hodiny tady jsme a vlastně když přijde rodič, tak ho provedeme po škole, odpovíme mu na jeho otázky, ukážeme učebny, vlastně pokoušíme se jim třeba ukázat i jakoby tělocvičnu, řekneme, co škola nabízí a vlastně většinou je to baví. Je to takový, že se můžou i zapojit, dostanou se do hodin, kde se třeba vyučují od prvních tříd po devátý, že se kouknou, jak probíhá hodina, jak vlastně používáme pomůcky. Den otevřených dveří je vhodný i pro předškoláky, na které povinná
školní docházka teprve čeká. Jde o to, aby se seznámili s novým prostředím a nebáli se pak při zápisu anebo nástupu do první třídy. Pro rodiče má návštěva školy spíš informační charakter. Nejčastěji si zajímá vlastně školní družina, protože děti sem nastupují do prvních tříd, takže aby vlastně děti po škole mohly jít do družiny a jestli tam jsou nějaký zájmový kroužky. S družinou je to tady tak, že vlastně do družiny se chodí od 16:15 a potom vlastně družina je do 16:45. Děti tam vlastně po škole po vyučování přejdou, chodí s družinou na oběd a pak jsou tady ještě kroužky při družině, na které vlastně ty děti pak můžou chodit. Kroužky jsou to třeba dovedné ruce a sbor. Dovedné ruce je vlastně něco jakoby výtvarná výchova, že vlastně děti si tam vyrábí různé své věci a sbor je, že se děti učí zpívat a pak mají i vystoupení na konci roku na akademii. Otevřené dveře měla škola po 2 dny v předposledním lednovém týdnu. Akce je pořádána v předstihu zápisů dětí do prvních tříd, který letos v Třeboni proběhne 3. a 4. února. Letos bychom chtěli otevřít dvě první třídy tady u nás ve škole, v Sokolské ulici v Třeboni, a bude otevřena i první třída v Břelicích v naší malotřídní škole, která je spojená vždycky ještě s jedním ročníkem. No, maximální kapacita třídy je 30 dětí, takže předpokládám, že do toho se vejdeme, jinak nedostatkem dětí netrpíme, škola je tak 10 dětí pod hranicí své kapacity, ale myslím si, že všichni zájemci, kteří budou k nám chtít jít, takže se vejdou a že nebude muset nikoho odmítat. Z Třeboně Ondřej Alexandr, Kronika. Pozvánka našeho týdeníku bude patřit Masopustu. Znovu obnovená tradice koledování, průvodu i maškar bude ve městě pokračovat v sobotu 30. ledna. Bujarému veselí, zvyklostem i maškarám bude patřit Třeboň při poslední sobotě v lednu. Proběhne tu Masopust. Jehož kořeny ve městě sahají až do roku 1934. V místních částech města v Brané a v Břilicích se pravidelně slaví dodnes. V Třeboni se Masopust před obnovením tradice konal veřejně naposledy v 50. letech. Na oblíbenou akci navážou koledníci z Nových Hradů. Honosit se budou obrovskými klobouky vyzdobenými stovkami růží. Těšit se ale můžete i na spoustu masek a matku Masopustu, která se v Nových Hradech objevuje při Masopustním veselí pravidelně už bezmála 60 let. Předtím, než se vypraví do Třeboně, projde i s celým průvodem po svém sídelním městě, a to už v sobotu 23. ledna. O týden později pak masopustní rej vypukne i na třeboňském Masarykově náměstí. V 9 hodin bude v centru města průvod žádat o povolení ke koledám. Když ho dostane, odstartuje 2hodinová cesta napříč Třeboní, při které nebudou chybět místní ochotníci, loutkáři a nebo třeba jihočeská dechovka. K veselému dopolední je srdečně zván každý a kdo bude vůbec nejlépe namaskován, odnese si i hodnotnou cenu. Nachystány budou i masopustní dobroty, jako koblihy a nebo zabíječkové pochoutky, tak neváhejte přijít. Třeboňští házenkáři mají za sebou podzimní část 2. ligy jihozápadní Čechy v házené mužů. Po odehraných zápasech jsou na 5. příčce tabulky. Celý tým v této části soutěže trápila především absence několika hráčů. S koncem minulé sezony odešlo z týmu házené TJ Jiskry Třeboň 8 hráčů. Celá letní příprava se tak od této situace odvíjela. Nakonec se po roční pauze do kádru vrátil Martin Brchaň, dále Tomáš Soucha a tým posílil i Jan Potměšil. Podzimní část soutěže tak odehrál de facto nový tým. Jsou zápasy, kde se nám dařilo, pak jsou zápasy, kde se nám nedařilo. Hned v prvním utkání se nám zranil ještě střelec Bayerling, který svýma gólama určitě nám pomáhal, ale ten je vyřazený do konce soutěže. Po podzimu je mužstvo třeboňské házené na 5. místě tabulky, což podle trenéra odpovídá odvedenému výkonu. Během přípravy tak musí tým zapracovat na všech postech od obrany, útoku až po brankáře. Celý kádr se totiž postupně buduje. Dorostenci, kteří nastupují i za muže, mají úplně jiný zvyky, jiný myšlení, takže my musíme pracovat. Jako silné stránky bohužel v tuhle chvíli nemáme. Třeboňští házenkáři trénovali až do konce prosince. V rámci zimní přípravy absolvovali začátkem ledna turnaj v rakouském Linci. Až do začátku jarní části sezony čeká hráče 1 až 2 tréninky týdně. Celou jarní část se hraje mužstvo ve stejném složení, v jakém absolvovalo podzim.
i když bychom rádi uvítali ať z hráčů, kteří skončili a chtěli by začít, nebo jim to nějak chybí, prostě já nikoho neodmítám, já nikoho nevyhazuju, spíš bych to uvítal, jo, ale to je věc, kterou nevyřeším já. První zápas druhé půlky sezony sehrají třeboňští házenkáři 20. února, a to v Havlíčkově Brodě. Z Třeboně Blanka Horčičková a Ondřej Alexandr, Kronika. Zpravodajský týdeník končí a také já se s vámi pro tentokrát rozloučím. Budu ale ráda, když se budete i nadále vracet ke sledování našeho vysílání.